Tohle je Prostor X a mým hostem je lékař a biochemik a taky děkan první lékařské fakulty Univerzity Karlovy Alexi Šedo. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A brzy taky náměstek ministra zdravotnictví. V tomto týdnu se hodně mluvilo o změnách ohledně nařízení a výjimek a podobně, co se týče nasazování roušek. Vláda byla hodně kritizovaná, ministr byl hodně kritizovaný. Nelitujete teď toho, že jdete z toho akademického prostředí tak trochu do politiky? No, já za sebe se té politice hodlám pokud možno co nejvíce vyhýbat. Já jdu na místo odborného náměstka. Nicméně jasné, že v tom prostředí se jí člověk nevyhne zcela a taky by to bylo nefér tvrdit, že je možno tomu uniknout. Ale já si myslím, že ono nejde o teďka ta momentální taková ta dynamika. Já věřím, že to je vlastně jedna z dalších bouří ve sklenici vody. Ono samozřejmě celou situaci zkomplikovalo onemocnění COVID. Mění se spoustu věcí ve zdravotnictví, poměrně dost spolarizovaná veřejnost stran mnoha různých otázek. Takže jasně, jako jsem si vědom toho, že to není úplně ten nejidyličtější čas na zahájení práce na náměstkovském křesle, ale zase na druhou stranu vzhledem k tomu, že my jsme s řadou dalších kolegů a s panem ministrem hovořili o tomto, jak bych řekl, projektu, vlastně už od konce minulého roku a mě by teda tím, že se teďka situace více a více komplikuje, připadalo takové, jak bych to řekl, neklučičí teďka říct, tak teďka je to těžký, teďka ne, já si počkám, až se to vyřeší. Takže samozřejmě, že z těch komplikací radost nemáme nikdo, ale věřím, že se nechá odvést kus práce, která z mého pohledu je atraktivní, proto já nemám být náměstkem pro COVID, nebo já nemám být primulou číslo dvě, má role je náměstek pro zdravotnickou službu. A to vlastně to, co mě na tom připadá, že je poměrně zajímavé, nebo aspoň pro mě osobně ano, že já ve své historii pracovní, profesní jsem spojoval věci medicínské a zdravotnické a biomedicínskou vědu a to s přihlédnutím ještě, řekněme, k některým jako aspektům práce v zahraničí. Tak jsem si říkal, že to je prima portfolio, které pro mě, na to slovo sám nemám rád, ale řeknu, je to určitou výzvou, tak zase postoupit o kus dál a přitom udělat něco, co může být užitečné. Na druhou stranu nechcete být druhým primulou, říkáte, ale nahrazujete právě Romana Primulu, který byl hodně vidět, hodně mluvil, zejména v těch prvních měsících té probíhající epidemie koronaviru. Vy s ním jako nepochybně budete srovnávat, ať chcete nebo ne. Jste na tohle připraven? To nepochybně srovnáním úplně jakýmkoliv se člověk nevyhne nikdy. V případě profesora Primuly, on vlastně také nebyl náměstkem pro COVID. Ta epidemie přišla až dlouho poté, co on vlastně jako náměstek byl. A vzhledem k tomu, že měl tu agendu, kterou jsem tak nějak v kostce popisoval, tak vlastně pro veřejnost to nebyla nějak tak atraktivní figura. On se tou atraktivní figurou stal právě v kontextu zvládání epidemie. A on k tomu, to byla prostě shoda okolností z jeho pohledu, protože on je epidemiolog svojí kvalifikací, je mezinárodně respektovaný epidemiolog, navíc je to, jako vždycky rád říkám, to má mnoho významů, ale taky šachovým mistrem, on je opravdu šachovým mistrem. A tak je jasné, že té problematiky se ujal do té doby, než se postupně konzolidoval krizový štáb a všechny ty další instituce. Co to znamená šachový mistrem? Máte pocit, že to vedli jako šachovou partii? Ne, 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 to ani tak ne, ale on je opravdu šachový mistr, jako hráč šachů a má jako stupeň mistra. Takže inteligentní. To nepochybně a je to člověk, který třeba ve své oblasti publikuje v časopisech, což je takové kritérium úspěšnosti vědecké práce. O nich se mnoha vědcům u nás ani nezdá, je respektovaný zahraničí, takže jako on v té době byl prostě jakýmsi průsečíkem toho, co zrovna bylo potřeba. A myslím, že tu situaci v té době, že o ní pečoval velmi dobře. A že je to i možná jeho zásluha, jak dobře jsme to tu podle některých zvládli? Já osobně o tom nepochybuju. Já profesora Primulu znám osobně a tykáme si a já právě jako tu jeho kvalifikaci, já se v medicíně pohybuji v trochu jiné oblasti. Vy jste říkal biochemik, já se spíš pohybuji na poli onkologie, ale tam to je souběh biochemie a buněčné biologie, to není tak podstatné teďka. A s profesorem Primulou jsem se setkával v minulosti právě v té akademické oblasti poměrně dost, takže já jsem ho znal už jako mnohem dříve. Zmínil jste polarizaci, teď možná kvůli těm rouškám je to stále víc vidět. Bylo tu několik změn, jenom v tomto týdnu namátkou restaurace v pondělí měly být bez roušek, ve středu to vypadalo, že budou s rouškami, ve čtvrtek opět bez roušek. Není tahle ta komunikace součást toho, proč k té polarizaci prostě dochází? Mě to strašně mrzí, protože fakt jako na pohled to vypadá jako hloupě, pošetile, to je bez diskuze a jako je strašně snadný se do toho trefovat. Ale já bych to jako viděl trošku jako šířej, protože mám jako pro zdravotnictví a pro medicínu mám empatii, tak se snažím to interpretovat nebo aspoň trochu přitáhnout pohled i k tomu, jako co je zatím. Tak úplně primárně jako ta naše diskuze o rouškách má několik rovin. První
že to je instrument, jak zhatit demokracie, tak to jako fakt jako to prostě si nemyslím, to je hodně pošetilý, že by se teďka spiknula naše vláda s Izraelem, s Francií, s Polskem a Slovenskem a že by se rozhodli, roušky se jako jim dlouho vzdorovalo v Bělorusku, to zase, že by byl jako teda jo, etalon demokracie, to si fakt taky nemyslím. Takže jako to je ten politický cejch toho, že to je něco proti demokracii, to mě trošku mrzí a vždycky mě to trošku irituje. Druhá věc je, jestli ty roušky fungují, jestli to má opravdu nějaký přínos. No to jsou data a jsou na to data nejenom jako co se přenese a teďka v spolupráci s jedním kolegou ze Spojených států něco společně děláme jako zase v oblasti vědecké. On je posílal, co mají na Harvardu vyvěšeno, jako jak rouška chrání, když jí má jeden, když jí mají oba, když jí má ten, co mluví, a když jí, tak takový schéma. A to je podložený číslama. Číslama je podloženo i to, jak se vyvíjela epidemie v různých státech v závislosti na tom, jak včas ta opatření byla přijata. Takže jako když se jako onemocnění nechalo rozběhnout jako v nějakém tom, bohužel, mě to mrzí, ale v tom falešném doufání ve stádní imunitu, nechalo to rozběhnout, tak pak to ty roušky už moc nezbrzdí, protože jako ta zátěž v populaci je obří. Zatímco, když se to udělá dřív, tak ten úspěch je větší. Zase na to jsou země, kde se to podařilo víc než u nás a my jsme v tom byli dobří. No a potom ta další rovina, a to bohužel jako tam těžko být nadšeným obhájcem, je ta rovina komunikační, protože je fakt, že všechny věci, které od někoho chceme, by se měly vysvětlit. Já ponechám stranou, že jako vždycky existuje skupina jako posluchačů, kterým to prostě nevysvětlíte, který prostě země je placatá, jsou chemtrails, očkování dělá autismus a takové věci. A na téhle té úrovni z vašeho pohledu je to odmítání roušek, jako země je placatá? Ne, takhle to nespoju, ale já to říkám jako případ toho, že je třeba vysvětlovat a že určitým lidem to nevysvětlíte. A no nicméně, že roušky nepomáhají, tak to je fakt jako, že země je placatá. To jako přiznám, to jsem takhle říct nechtěl, když se nad tím zamyslím, tak je to tak. Nechtěl jsem to tak říct, ale je to tak. Rozumím. Ale to vysvětlování je strašně důležitý, protože to nejde o to, že někde prostě jako striktní politický odpůrce nebo má svoji politickou agendu a chce ukázat, jak někdo je velký pošetilec. Ale jako fakticky prostě taky jsem rád, když mi někdo vysvětlí, proč mám něco dělat, protože ve světě je mnohem víc věcí, kterým nerozumím, než kterým rozumím. Já nevím, jak se mají často a jakým způsobem kontrolovat mostní konstrukce a jak se, já nevím, má starat o zabezpečení stavebních prvků, tak jako když jako něco z toho se dozvídám, když třeba v budově, kde pracuju, za mnou přichází správce budovy a co ode mě chce, chci to aspoň částečně pochopit. Je třeba to vysvětlit. A to vysvětlování, to nám teda fakt moc nejde. To je jako bohužel. A jakkoliv k tomu je řada důvodů, který jako chápu, tak ale to není omluva. Jako to s tím se prostě musí pracovat a lepší. A či to je tedy chyba? Kde se děje chyba v té? No. Protože ono asi je jednoduché říct, nedaří se nám to komunikovat. To tak? Ale tam asi dochází k chybám zjevně i během toho rozhodování a i během toho, jak ti jednotliví aktéři si to vysvětlují mezi sebou. Zdá se, protože jinak by asi pak měli co říct lidem. Zase, když jsem předtím říkal, že část lidí, kterým to nevysvětlíte, jako tak to je v jakýkoliv diskuzi, tak zrovna tak v tomto případě myslím si, že tady je překomunikovanost na jednu stranu, ale moje babička vždycky říkala, že jako lidi toho vědí strašně moc. Problém je v tom, že spoustu lidí nevědí správně. No to říká trochu jinak, teda tak. A já si myslím, že třeba tady v tom, jako v tom procesu chápání těch problémů by mnohem víc mohly pomoct i média. Samozřejmě by s nimi muselo spolupracovat to ministerstvo nebo jejich PR nebo jejich tiskový odbor. Jako média v současnosti, aspoň z mého pohledu, možná tím, že jsem starý, tak mi tak jako přijde, se vyjadřují strašně dramaticky. Dneska, když jsem jel do studia, tak jsem si přečet, že venku je 35 stupňů a hrozí zdravotní komplikace. No. Jako jo, zdravotní komplikace hrozí i v zimě. Myslím, že to nemusí být jako headline, prostě jako to nejdůležitější zdůrazněný. Já si myslím, že ta spolupráce s médií není problémem jenom ministerstva zdravotnictví, ale státní správy obecně. Jako když člověk poslouchá něco o, já nevím, počínaje hasičema, teďka, když jako se objevilo, že hasiči chodili 30 minut na místě a nevěděli, co mají dělat a takový, tak to člověka zamrzí, ale je fakt, že zase ty hasiči by měli vysvětlovat taky potom jako cestou médií, co a jak se děje. Takže jako jasně vidím problém a příležitost na straně toho ministerstva, že tu svoji práci by mělo lépe komunikovat. Když jako je nějaké opatření, tak proč tomu tak je? Já nevím, jestli ta komunikace je lepší v jiných zemích, protože i v jiných zemích v Evropě, kde jako my jsme vlastně se odrouškovali prakticky ze všech nejvíc. Jako v Německu jsou kontroly ve vlacích a platí se pokuty a moje dcera dlouhodobě pracuje ve Francii a tam samozřejmě všichni jsou v rouškách. Ale jak to tam zkomunikovali, nevím, ale taky tam je samozřejmě část lidí, která je hodně proti. Ve Spojených státech jsou lidi hodně proti, než Trump byl jako proti, pak zase, že roušky jsou vlastenecký. Takže ty veletoče se dějí a jako je to asi
Že ta komunikace je velkým závazkem a asi nikdy nebude perfektní, ale je zkrátka na té státní správě, jakým způsobem to dokáže uchopit. Když to rozhodování probíhá, pan ministr zdravotnictví, když ohlašoval ty výjimky ve středu, tak pak se ozval pan premiér s tím, že telefonoval si s řediteli a podobně a že používá selský rozum. Takže se ty výjimky a nošení rušek změnilo. Je tohle dobrý přístup obecně možná k řízení vědeckém, epidemie nebo možná čehokoliv? Mě to strašně mrzí, jako úplně všechny zdroje jako tady té miskomunikace neznám, ale tak jako tak prostě ten obrázek z toho je fakt strašně špatný, protože když ministr je přímo zpochybněn premiérem, když, já to samozřejmě nemůžu posoudit, ale jako vím, že ta jednotlivá ta preventivní opatření, která jako byla součástí toho plánu, že jsou diskutována vlastně bordem lidí, kde jsou někteří z těch, kteří to později kritizují, tak to jsou tak strašně špatný signály. A jako, já si myslím, že pro ministra, pro jeho práci je právě ze všeho nejhorší to, když ho jako začneme zpochybňovat. Když to zaslouží, tak ano. Ale když se začneme zpochybňovat tím, že skutečně dochází takové miskomunikace. Já sám teďka teda, kdybyste se mě zeptal, tak já sám teďka úplně přesně nevyjmenuju to, co bude od prvního v platnosti. Vím, kde to zjistit, ale jako, takhle se to opravdu dělat nemá. A na druhou stranu zase je teda tak, abych jako trošku teda se zastal s tou empatí. Když se to vezmete, tak jako když opatření jsou vyhlášena ze dne na den, tak je obří kritika. Když jsou vyhlášena na příští týden, tak se řekne, jako virus má dovolenou. No, takže ono, jako, to je zase to, co jsem říkal, těžko se zavděčit, ale to, že se nezavděčím, není důvodem, že to nemám dělat správně, nebo že na ty věci bych měl rezignovat. To určitě ne. A je to říct na trochu populisticky z vašeho pohledu, ta epidemie v tuhle chvíli, protože vy jste zmínil, někteří lidé jsou na tom boardu, míněno ta rada, které jejímž předsedou je pan Babiš, který na tom pondělním jednání rizik, ano. Ano, který na tom pondělním jednání byl, údajně s tím souhlasil, jak to tam proběhlo, a pak tedy ve čtvrtek mluvil, že je překvapen, co to je za výjimky a že si promluví s panem Vojtěchem, a celé to prošlo jakousi změnou, tak jsou to nějaké jako tlaky, nebo prostě je to veřejné mínění, které se velmi silně ozvalo proti tomu, co se má zavést, a to podle toho se to ohnulo trošku. Já to si netroufám soudit, protože já nevím, co jako opravdu zase v tom bodu, kdo četl, řekl, tak jako u toho jsem nebyl. Ale jako tak, tady ta diskuze, případná adaptace, jako třeba ministerstvo dávalo dohromady teďka strategický plán vyšetřování na COVID, jako je to vlastně taková práce jako dopředu, aby na podzim, když by ten tlak na ty vyšetřovací kapacity narostl, tak aby to bylo připravené, tak jako ten plán byl potom jako komentován a diskutován jako zdravotnickými, medicínskými autoritami, které k tomu mají co říct. A z toho musí vykrystalizovat něco, co se potom sdělí, ale není potom možný zase už říkat, tak vlastně změníme to. Fakt se mi to velice nelíbí, doufám, že takových situací nebude tedy mnoho. No to, co ale říkáte, to něco, že se vám nelíbí, to jsou slova premiéra, mimo jiné. No, že se mu nelíbí co? Že se vám nelíbí. To, co teď říkáte, že se vám nelíbí, to jsou přece slova premiéra, opakovaná. No ne, já jsem říkal, že mi se nelíbí ta miskomunikace. Nevím teďka, co to je jeho součást. To je jeho součást, nebo ne? Je to tak, ano. Je na místě ta kritika pana ministra. Teď je hodně ostrá ze strany opozice. Mluví se o jeho odchodu nutném, údajně. Je to na místě, nebo z vašeho pohledu to zvládá dobře? Já jsem zase slyšel, že premiér prohlásil, že minister samozřejmě má své místo ve vládě, tak zase se to jako mitiguje, ale každopádně všechny tady ty šumy jsou něco, co je strašně špatně. Pan premiér dnes řekl, že pan minister byl údajně špatně informován a že za to, jak si můžou ti jeho podřízení, ostatně pan Rastislav Maďar, epidemiolog, šéf jednoho z těch týmů, byl je to překládáno jako sesazen, byl dán pod hlavní hygieničku ten jeho tým, takže možná tam dochází k nějakým změnám. Já to jsem zaznamenal pod Prahově, já s kolegou Maďarem se vlastně osobně ani moc neznám, jsme se nakrát potkali na chodbě, takže jako jeho roli tady v tom já posoudit nedokážu. Faktem ovšem je, že mě právě připadá logické, že když jsem na začátku říkal, že já nemám být náměstek pro covid, tak zase je pravda, že ta problematika toho covidu musí být soustředěna pod jednou hlavou. To patří právě pod tu hygieničku. Takže ty jednotlivé komponenty, které tady jsou, jako ta celá situace kolem toho velice složitá, třeba to mezirezortní spolupráce s armádou, která teda mimochodem je skvělá. To jako kromě organizovanosti toho tělesa, té armády, tak teďka bych říkal k tomu nějaký vtip, já jsem kdysi byl na vojně, tak jako má to samozřejmě i konotace jako úsměvný, ale vážně teda jako ta spolupráce s armádou je skvělá, a to nejenom z hlediska toho teda, že je jako věrohodná a že jako fungující na tom, že ano je ano a ne je ne,
ale ona je bezvadná i protože oni, aspoň teda co já mohu soudit tady teďka z té probíhající covidové situace, tak oni mají fakt dobrý experty. To je jako je radost s nima spolupracovat. A to je věc, která prostě jako co se týče vyšetřování, co se týče jednotlivých aplikací té chytré karantény, že chytrá karanténa není jenom jako e-rouška nebo registrace v mapách. Jako to, je, to není skoro vůbec podle všeho. Zatím to čeká ještě na další vylepšení, jako má být rouška 2.0. Že? Ale zatím je třeba ten systém včasného varování, nevím, jestli jste měl možnost s tím přijít do styku, ale jakože vlastně dneska už my můžeme sledovat, kde vzniká, kde dochází k nárůstu těch pozitivních a na ta místa je možno počínaje preventivními opatřeními a hlavně teda vyšetřováním se zaměřit, aby se tam vychytala část té populace, která teda infikovaná je. To včasné hlášení je bezvadná věc. Součástí chytrý karantény je sledování dostupnosti těch medicínských technologií, které jsou potřeba na těch chybkách, na těch jednotkách intenzivní péče, ventilace a tak. Součástí té chytré karantény je sledování dráhy vzorku po jeho odebrání až teda po jeho analýzu a po předání výsledku. A když bychom to, jako to samozřejmě není asi, to asi není součástí této diskuze, ale jako každý z těch elementů vypadá velmi jednoduše, jenomže narazíte na problém, že máte sdělovat pacientům výsledky co nejdříve. Výsledek medicínský se nesmí říkat volně po telefonu, za předpokladu, že ten byl předtím součástí informovaného souhlasu. Jasně, já chápu, že tam je mnoho problémů, ale pak se objevují i takové zprávy, jako že lidé čekají mnoho a mnoho dní na to, aby byli vůbec nějakým způsobem trasováni, aby se jim někdo ozval, aby se dozvěděli výsledky těch testů pozitivní. Často. Hmm. A pak nepoužívají se ty údaje z těch map, údajně chytrých, o kterých jste mluvil. A rozumíte, takže na jedné straně je tohleto a nedostatek hygieniku, o kterém se mluví už poměrně dlouho, že tu je prostě velký personální problém. A na druhé straně je to, že ta chytrá karanténa vlastně to, o čem se mluvilo, a mluvil o tom i pan premiér Babiš, říkal chytrá karanténa 2.0, musíme to zavést co nejdřív, tak to tu taky není. Jako chytrá karanténa tady, jako, jak jsem říkal, má řadu segmentů, řada z nich tady je. Co se týče třeba toho sledování, vy jste naznačili několik strašně důležitých témat. Problém třeba té hygienické služby, který my musíme anticipovat, že prostě se s tím musíme nějak vyrovnávat, je to, že je poddimenzovaná z minulosti, jako když se podíváme na to, jak byla dotovaná 10-20 let zpátky, tak prostě vidíme z toho, že ona se zredukovala. Tím pádem, kromě toho, že jí chybí nebo chyběly technologické možnosti, tak na tom není úplně dobře s personálním, s lidským zabezpečením a ty profesionály. Jednak ta stávající situace, ta je strašně exploatuje, oni musí jako prostě být v dispozici jako strašně moc a není dostatek, jako nemůžete vyvěsit štítek na dveře, jako přijmeme 10 kvalifikovaných epidemiologů, protože oni prostě jako nejsou, to není otázka jako přeplatit, oni prostě nejsou. A proto třeba některý z těch opatření, který zase nám se zdá, že nás někdo jako trošku zlobí s rouškama a tak. Ty opatření jsou proto, že my potřebujeme snížit zátěž těch infikovaných lidí nejenom kvůli těm těžkým průběhům, abychom nezahltili zdravotnictví, a taky proto, aby byli usledovaní. Když sledujete 100 nových případů denně, tak je to jiná káva než 400 a jiná než 1000. A v tom ta kapacita se musí nějak potkat. A to, že lidé dlouho čekají na ty informace, jako já jsem se s tím názorem samozřejmě taky setkal, jako nechci to zlehčovat. Mě by zajímalo, to třeba když se řídí nemocnice, tak člověk si zjišťuje, když jsou stížnosti na nemocnici, tak si člověk zjišťuje, kolik bylo kontaktů, který byl bez problému a kolik je se stížnostma. Aby se rozlišilo, co je systémový problém a co je kazuistika. Někdy ten člověk s tou kazuistikou bývá velmi zvučný a najdete ho ve všech diskuzích pod všema článkama. Někdy tam je opravdu problém, takže je potřeba vědět o těch konkrétních věcech. S tím, že se ty informace dostávají pozdě, určitě v některých případech to tak bylo. To selhání bylo v některých případech, co jsem zaznamenal, i třeba tím, že ty lidi nebyli ani indikováni k tomu vyšetření, že neposlal praktik nebo že z té hygieny neposlali. To je prostě samozřejmě chyba, taková věc se nedá omluvit. Přesto by mě zajímalo, jako jestli to je jevem opravdu častým, anebo ne. Ale že tomu musíme bránit, to je bez diskuze. Takže kritika pana ministra Vojtěcha, abych se vrátil k té otázce, o které už uběhlo tedy mnoho minut, je na místě nebo není? Jak se na ně díváte vy, na jeho pozici v tuhle chvíli? Já obecně se snažím problémy neřešit jako personalizovaně, jako snažím se jako nahlížet problém jako takový, a to znamená jako řešit problém a nikoliv obvinovat. Já osobně teda si nejsem jist, že by v něčem stávající ministr nějakým závažným způsobem selhal. Opravdu já ten pocit nemám a myslím si, že když se podíváme s chladným pohledem, ono jako samozřejmě pro lidi, kteří se nepohybují ve zdravotnictví, tak ty asi museli by se dívat na stránky ministerstva zdravotnictví a museli by ty informace schánět. Jako zdravotnictví pod vedením stávajícího ministerstva, to není jenom Adam Vojtěch,
jako jeho situace se výrazně zlepšila. Já vždycky říkám i ten případ, že to zdravotnictví, ministerstvo zdravotnictví získalo přesah i do akademické medicíny, což je vlastně taková ta investice do budoucna. Teďka říkáme, že nám chybí hygienici, protože se o ní nikdo nestaral. Ministerstvo zdravotnictví začalo významně podporovat lékařské fakulty, nebo respektive ministerstvo zdravotnictví bylo stálo u zrodu projektu, který podporuje lékařské fakulty a lékařským fakultám obrovsky pomohl a je to věc, která je pro zdravotnictví jako zcela esenciální. Myslím si, že na druhou stranu samozřejmě zdravotnictví má mnoho dluhů a jako prostě každý systém, který se vyvíjí, tak jako ten vývoj přináší problémy. Máme problémy počínaje specializačním vzděláváním, které si myslím, že jsou řešitelné, ale musí se vyřešit. Máme problémy s třeba kategorizací páteřní sítě, aby se vydefinovalo, která pracoviště, co mají dělat. Takže je to jako ne, že by to byla procházka růžovým sadem, ne, že bylo všechno prima, ale rozhodně bych stávající ministerstvo neoznačil jako za škůdce zdravotnického systému, to ani náhodou teda. A škůdce opatření proti covidu a škůdce vyrovnávání se s tou epidemií taky ne? No, já si myslím, jako se to snažím si objektivizovat, abych taky sám na jednu stranu říkám, že mě zajímá problém a ne osoba, tak abych třeba podvědomě někomu nefandil. Tak jako... budete brzy náměstkem na to ministerstvu, těžko. A to ještě nemusím nikomu fandit, to není závazek. Dobře. Na to už jsem příliš stár. Ale faktem je to, že jako porovnávám třeba situaci, epidemiologickou situaci, i tu komunikační situaci se státy kolem nás. A já teda vidím, ty problémy jsou všade velmi podobné. Třeba my můžeme zatím diskutovat, ono taky, je to nová infekce, že to pár měsíců, nikdo neví, když jako někdo na začátku říkal, jestli bude druhá vlna nebo nebude druhá vlna, jako vlastně nikdo nic nevěděl. Když teďka se bavíme o tom, jestli covid má pozdní následky, čož já se obávám, že určitého počtu pacientů tomu tak bude, tak musíme uvažovat i o tom, že třeba budoucí zdravotnictví bude potřebovat posílit některé disciplíny medicínské pro to, aby mohly být ošetřovány. Takže jako ten problém je složitější, ale ten vývoj epidemiologické situace u nás není nepříznivý, mně se nárůst čísel teďka teda nelíbí, ale je to v celé Evropě. A jako evidentně to souvisí s tím, že tak, jak trošku klesá ostražitost, tak jako lidi jsou relaxovanější, což je na jednu stranu dobře, tak to s sebou nese samozřejmě i to, že prostě je víc kontaktů a větší rozšíření toho viru. To říkal Benjamin Netanyahu, že prostě ta situace s tím věrem se řeší tak, jako když se jde na tahací harmoniku. Je toho víc, tak se dostane toho méně, tak se to musí stlačit. No. Když se vrátím k těm rouškám, já jsem tu před několika málo dny mluvil s panem senátorem, onkologem Žaloudíkem, kterého nepochybně taky znáte. A jeho názor je vlastně velmi opačný tomu vašemu. On říká, že roušky nemají smysl, že jejich... jaksi dostatečná účinnost v boji s tou epidemií není prokázaná. Ty studie, on jim příliš nevěří. A naopak on velmi, velmi klade velký důraz na to, jak to omezuje naši svobodu. Mluví o zarouškované společnosti. Jak se vám třeba tahle slova poslouchají? A zejména ten ostrý názor na ty roušky, který sdílí ta jeho slova, jsou na sociálních sítích sdílena 10 000krát, 100 000krát. Prostě v lidech to velmi rezonuje. Jako já profesora Žaloudíka znám osobně poměrně dost dobře, velmi si ho vážím jako onkologa a onkochirurga. Tady v tom jako ten jeho esprit mě trochu jako překvapuje, jakože v tom je skutečně jako hodně silně až jako básnivý. A musím říct, že jako jistě má každý právo na svůj názor, ale z tohoto hlediska tak jako já bych jako neříkal, jako, že to dobře nebo špatně, já bych říkal, máme data, která říkají něco. Já to, že by ty roušky nefungovaly, ta jeho data bych velmi rád viděl, protože skutečně taková nenajdete. Tam, kde se testovaly roušky, tak ten výsledek byl prostě jasný. Jako jak z hlediska epidemiologického, tak i z hlediska konkrétního přenosu mezi lidmi. A ono to dává rozum, protože... On zmiňuje třeba to, mimo jiné, že když máte tu roušku na sobě a lidé ji často nepříliš vyměňují a podobně, takže se z toho stává taková Petriho miska na různé bakterie, jiné viry a podobně, a že to prostě pak jaksi začne být kontraproduktivní. Ostatně objevují se i názory různých pneumologů, kteří říkají, že to naopak omezuje dýchání a že to jaksi není přirozené a v tuhle chvíli, zejména v tomhle počasí, ale obecně, dokud nebude nějaká skutečně velká důležitost toho kroku, že to prostě je zbytečné a špatně. Jako přirozené to jistě není, jako mít epidemii nebo pandemii koronaviru, to jako taky není jako úplně běžná situace. Já ze sociálních sítí jsem viděl jako takové ty kvalifikované názory, které nepodsouvám samozřejmě profesoru Žaloudíkovi, který jako ví, že tomu tak není, jako že se v té roušce množí viry, tak to je prostě pitomost, to slůvko musím použít. To, že jako když je rouška kontaminovaná a špinavá, tak to jako jistě asi je škodlivé, ale zrovna tak jako dbáme na svou obecně čistotu a na své oblečení a jeho komponenty, tak si myslím, že i tam je to prostě na místě.
To, co se týče, já jsem četl až jako takové jako seriálné představy, že omezuje, že omezuje funkci imunitního systému. Já bych řekl, přátelé, ukažte data. Jako ta data na to nikde nejsou a já bych se rád nechal ukázat. A proč tedy lidé je odmítají z vašeho pohledu? Vy jste, já tomu nerozumím. Vy tomu nerozumíte? Já tomu fakt nerozumím. Jako mě to taky není pohodlný. Já roušku se obávám, že ji budu jako zapomínat a budu se pro ní muset vracet a tak. Takže jako, a taky ta rouška má smysl, když opravdu jako na to, že ta společenská dohoda taková, že to prostě dodržujeme všichni. Aby to jako dva dodržovali a deset ne, tak to prostě cenu samozřejmě nemá. Ale jsou, a na to budou výjimky, jsou samozřejmě medicínské indikace, kde ta rouška opravdu by tomu pacientovi mala škodit. To jsou, jako to jsou jednotlivci, jinak jako jsou velké profesní skupiny, které roušku nosí jako v práci pořád, jako speciálně třeba chirurgové, jako chirurg nosí roušku. Neslyšel jsem o žádném z nich, přestože ji nosí za den třeba řadu hodin, že by jako z toho mu onemocněla imunita a dýchací systém. Jestli taková data jsou, tak si myslím, že by bylo dobré je tedy ukázat. A jako i takový, řekl bych, takový, jako, takové obecné cítění nám řekne, že pak, když rouška je na nic, tak proč jí teda ty chirurgové nosejí? To je jako statusový znak, nebo folklorní doplněk, nebo jako proč jí teda nosejí? A to poznáte doktora podle roušky možná. No. Ale opravdu tomu nerozumíte, že lidé prostě čím dál víc zdůrazňují tu svobodu, tu, že si nenechají zacpat pusu a podobně, že prostě to je jako vysloveně... Jako to já vnímám jako vyloženě emoční argument a jako mnohdy všichni... A nemůže asi, na tom něco být. Nemůže to být tak, jak říká pan Žaloudík, že ty roušky jsou prostě v tuhle chvíli jediná věc, kterou ta vláda dokáže udělat, protože možná dostatečně nefunguje ta chytrá karanténa nebo nějaké testování nebo něco podobného a že prostě tu je velmi málo těžce nemocných a že vlastně ta vláda jenom jakoby dělá něco na oko, aby to vypadalo, že to je pevně v rukou. Ona to je dobrá zmínka, že je zatím relativně málo těch těžce nemocných. A já si právě proto myslím, že když sledujeme tu dynamiku těch lidí, kteří jako teďka ten příbytek těch infikovaných je víc a víc, tak proporčně k tomu poroste ten počet těch těžce nemocných. A já sám teda nevím, kdo to počítal, ale jako ten, kdo to počítá, tak musí zvažovat to, kam až se může dostat s tím počtem těžce nemocných. A když se tam dostane nejdřív a dostane se do té situace, je dobrý se podívat třeba na ten takzvaný excess death rate, ten jako ten příbytek mrtvých, jako jak to vypadá ve Spojených státech, jak to vypadá v Itálii, jak to vypadá, ale i třeba, jestli se nemýlím, v Belgii. Tam prostě ten inkrement je evidentní a do toho se nikdo nechceme dostat. No, na začátku, když ta epidemie přišla, tak vlastně nikdo v žádném státě nevěděl pořádně, co byla dispergována. Ale tady přece zaznívají i tyhle ty argumenty, že ti lidé, kteří umírají s covidem, tak často umírají na jiné nemoci a podobně. A lidi, které by umírali čistě na ten koronavirus jako takový, vlastně je velmi málo. A to je mimo jiné argument, já ho zmiňuji znovu, ale nejenom pana Žaloudíka, to už je argument, který říká, nevím, pan rektor Tomáš Zima a další. A zaznívá velmi často. Jako, já bych, jako, nechci se vyjádřit k těm jednotlivým osobnostem, ale faktem je to, že když si vezmete, že se umírá s covidem, tak jako, jo, je to pravda. Ono se taky umírá s HIV, ono se umírá s rakovinou a na to HIV umřete na pneumonii nebo na kapošil sarkom nebo na nějaké další věci. U té rakoviny taky neumře na rakovinu, ale když se vyplňuje list o zemřelém, tak tam se píší bezprostřední příčina smrti, vlastně tam jsou takové tři kategorie. A hodně nám záleží na tom, jak se to jakoby, co se jako ta primární a ta sekundární příčina. A toto umírání s covidem, mě ta paralela, jako, že to je totéž jako umírání s rakovinou, přijde poměrně docela dobrá, protože to skutečně vystihuje ten problém. My máme onkologické pacienty, investuje zdravotnictví a stát, a je to samozřejmě dobře, vlastně my všichni zdaní, že jo? Tak investujeme do léčby onkologických pacientů a jako za cenu skutečně nákladné léčby, třeba biologické terapie nebo imunoterapie, prodloužíme život toho pacienta o několik měsíců. A jako nikomu by se asi musel říct, tak jako ten člověk zemře, jako stejně zemře, tak jako tak nic. Ten pohled, já chápu, že to musí řešit politik a ekonom, já to vidím z pole medicíny. A pro mě teda to říct, že jako tak jako naše babička už je starší, její přes 60 a má cukrovku, no tak jako umře s covidem. No já bych byl radši, kdyby ten covid nedostal, protože on ten člověk tady ještě může být 10 let a může být dobře pro rodinu, nebo může být dobře pro společnost, může být člověk, který má jako expertní hodnotu. Vy jste tady v tuhle chvíli o té účinnosti toho plošného nasazení roušek přesvědčena, možná byste je rozšířil i víc, než to v tuhle chvíli je.
No, jak jsem říkal, já nevím úplně přesně, jak to teďka teda dopadlo, kde to vlastně teda je, ale rozhodně jako ve já nevím, dopravních prostředcích a ve zdravotnických zařízeních a v uzavřených prostorách, kde ty rizika jsou, tak jako já tam nevidím důvod, proč se tomu bránit. A jako já vím, že tady se ptáte vy mě, ale jako vy, když byste musel nosit roušku, tak to změní váš světový názor, vstoupíte do nějaké partaje, jako budete umlčen tím, to přece není pravda, jako s tou rouškou budeme mluvit úplně stejně. No, pan Žaludík tvrdí, že ta změna tu je a že možná pak nesundáme roušky nikdy. On říká, do smrti možná, budete generace zarouškovaná. Mě to překvapuje, jako tady v tom s ním, řekl bych, hluboce nesouhlasím a jako jeho, jako to je taková dystopická vize, jako jistě nevíme nikdo, co bude za týden nebo za 14 dní, ale to si teda opravdu nemyslím a může to být, a mohla by proto být řada vysvětlení, ale zkrátka, že s ním nesouhlasím. Když se podíváte na to, že skutečně v tuhle chvíli se zdá, že ten virus, minimálně jeho následky slábnou, můžeme už mluvit o tom, že třeba i ten virus jako takový nějakým způsobem mutuje do své slabší, možná více jaksi nakažlivé, ale slabší verze, jak se objevují už některé náznaky v médiích. Máte naprostou pravdu, s tím si láme hlavu řada lidí, proto třeba radši než jako, já nevím, akademického činovníka, tak to je v tom víc zajímá názor virologa a případně imunologa. Tady to se podle těch čísel, které jsou k dispozici, skutečně zdá. Ono to může, jako zatím proto je řada vysvětlení hypotetických. To je problém a zároveň taky kouzlo medicíny, jiných oborů se to možná týká taky teda, ale že je strašná chyba, když třeba lékař, byť třeba jinak jako kvalitní odborník ve své disciplíně, když přijde s tím, že objevil lék na koronavirus, ale taky tak v minulosti objevil lék na rakovinu a kdesi cosi. To jako není dobré, když je to jenom jako něco, když je to koncept, který by třeba mohl fungovat. Ale není to ověřené. A to je, když to není ověřené, tak to prostě pro evidence-based medicine jakoby neexistuje a musí se na tom pracovat teprve. A to, co se týče teďka toho sníženého množství těch těžkých průběhů, které se skutečně zdá, tak jako jedno z těch vysvětlení, kteří udávají epidemiologové a biomedicínští statistici, je to, že ono to souvisí hodně s tím, že se přesunul vlastně to těžiště těch nemocných do těch mladších věkových kategorií, které skutečně tolik neumírají, když to mají. Jako by se daří chránit shodou okolností nebo faktickýma postupama, nevím, že je chráněná ta vulnerabilní, ta zranitelná část populace. Když se člověk podívá na smrtnost, tak u mladých lidí je opravdu tak jako, řekněme, dvojnásobná, trojnásobná než chřipka, což není žádný vítězství, ale jako pořád to ještě není tak alarmující. V těch starších věkových skupinách tam jako mluvíme o desítkách procent smrtnosti, což je prostě hodně. Chápu to správně, že pokud by tohle byla pravda, tak to teď tedy prochází jednou populací, ale pokud se to dostane zase do té starší populace nebo náchylnější populace, tak to znovu ta smrtnost může vzrůst. Je to něco, čeho byste se třeba obával? Já bych řekl, že to je možné. Samozřejmě to nemůžu tvrdit, ale je to možné, protože jak jsem jako říkal, to je jako názor, proč ta smrtnost je menší. Ta smrtnost menší může být taky proto, že došlo k nějaké mutaci, která pro ten virus vlastně představuje efektivnější životní kariéru. Že nakazit víc lidí a nezabít si virus nechce zabít hostitele. Přesně tak. Ono to není, že by jako on si to tak jako vymyslel, to je prostě selekční tlak, že když si to hostitel zabije, tak ten virus se nepomnoží. Když se zastavíme u těch následků, které nepochybně se zdá, že tu nějaké jsou, objevují se zprávy o neurologických následcích, o čichu, o sluchu, o nějakých mozkových problémech, o plících. Tady už víme víc o tom, jaké následky skutečné ten virus má. To by bylo právě to alarmistické, jako teďka říkat, jako že populace do budoucna bude postižená tak, že ti, kteří nemají, a teďka opravdu fabuluji, ti, kteří nemají respirační rezervu, tak umřou hned a ti, kteří jsou mladí a mají, tak ji ztratí a umřej o něco později, ale jako nebudou mít kvalitní život, budou mít dlouhou nějakou fázi rekonvalescence, třeba ne úplně, jak se v medicíně říká, anti-integrum, jako úplně teda. Takže to jsou věci, které je třeba brát potaz a které je potřeba si jako dobře zanalyzovat. Tím, že my u nás v České republice těch nemocných už máme jakoby relativně dost, tak vzniká tady postupně materiál pro epidemiologickou studii, která řekne jako po roce, po dvou letech, co se s těma lidma stalo. To je strašně zajímavý, je to otázka pro celou medicínu. A na jednu stranu není prostě dobře to bagatelizovat a na druhou stranu není dobře teďka dělat jako nějaký alarmismus, protože jako může, nevíme to, prostě to nevíme. Pokud 1. září všichni nadáme znovu povinně roušky, minimálně tam, kde vy říkáte, že to je smysl, protože tak to teď myslím skutečně bude, kdy je sundáme? To se zeptáme toho viru, jak to bude probíhat. Já si myslím, že tak jako třeba původně ta opatření, o kterých jsme mluvili na začátku. Ona teď platí až někdy do března. Jasně.
Ale to opatření, jak jsme o nich mluvili na začátku, jako byla prostě zmatečně prezentovaná jako souběhem všech možných hráčů. Jako, myslím, že kdo tam mohl něco pokazit, tak to prostě pokazil. Mrzí mě to tak. Ale teďka teda z toho vykrystalizovalo něco, co jako teda má být. A já si myslím, že zavedeme-li nějaké opatření, když dáme v experimentální medicíně, když dáme pokus, tak když změníme nějaký parametr, tak potom sledujeme, jaký to má efekt. Tak to bude potřeba taky. Jako když teda se roušky nasadily, tak jako ta proporce infikovaných lidí klesne, stoupne, stane se něco. A podle toho si myslím, že se bude dál pokračovat. Jako víceméně na podobném principu je založený ten semafor. Ten jakože jako podle toho, kde je kolik těch lidí, kteří jsou infikovaní, tak podle toho by tam měly být přijímaný jako třeba některé opatření navíc. A je to logický, protože když budete mít ohnisko někde v nějakém senior houseu, tak je jasný, že tam prostě se budou muset zarouškovat všichni a personál bude muset mít ještě další a další jako podmínky pro bezpečnost práce. Takže a nemá cenu to dělat plošně. Ten úplně plošný začátek, jako to je hezká představa v úzovkách, hezká, nemyslím to upřímně. Jako kdyby samozřejmě všichni zůstali doma a byli tam v roušce, tak jako to jako dlouhou dobu jako se bude vyvíjet velmi příznivě epidemiologická situace, ale jako krachneme jako civilizace, to jako tudy ta cesta nevede. A proto je důležitá ta karanténa inteligentní, chytrá, která nefunguje, jak by měla, ale jako zatím, ale ten rozvoj pro mě teda je jako pozitivní, rozhodně ji neodsuzuju. A ta nám umožňuje se fokusovat s těma opatřeníma, tak aby se přijímaly tam, kde jsou potřeba. Tak uvidíme, jak to bude probíhat dál. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji vám. Hezký den.